Що ви вас записали? Co? Nepřejte se. Pan Flash tady je. Pane Vase Barel, vy se mi líbíte. Jo, vy mě tak vypadáte stejně jako já. Ty vole, dobrý. Jste úplně stejný, jo. Nejsme. Premie. Jo, jsem chtěl zeptat na... Stal to tady na okamžitě premie, nebo mám policajty. Číslo 192. Hej ty mi dáš premie, okamžitě. Potřebuji ty premie, pane Spoda. Já taky. Však jsem vám poslal $4. No co a já potřebuju víc. Já chci taky premie $4. Ne. Jo? Když tam prémie nebo vás zahlásíme jako 10-40. Musíme unést Stoldu, jsme na to. Já bych, pane Stoldo, pojďte na operační sále, já vás zahlásím za 10-44, protože mi dáte prémie. Pamatujete si na to, když Stolda říkali, že to bere UMS vážně? Okamžitě. Tady hrali kuželky. Jako jedna na nějakou vyšší pozici od LSFD. Fary 17 jedině na jednotka v městě, příjem. Jak jde na Fary 17, prosím vás, přejďte si pro svoji jednotku na EMS, děkuji. Fary 17, jsem 10.23. A jdeš do kanclu a jdeme se zřešit, to bude drama. Jste těžký, já tady kulám a musím vás ještě nosit, protože vy neumíte chodit, jste línej. Chudák Vasobhawa. Vente ho, dělejte než uteče. Nech jedna okamžitě zaparkit ve službě, nemáte jezdit ve svém osobním autě. Jste mu to řekl. Echo 14, to je moje služební. Auto není. To napíšu. A než se napíšu, to napíšu. Pár 17 na Echo 2, prosím, neníšte mi moji sanitku. Já jsem ji nezničil, ona se zničila sama. Echo 1 na Fire 17, prosím vás, jeďte na svoji stanici, děkuji. Fire 17, 10, 20, 20. Kamera. Helikopter, helikopter. Parakoper, parakoper. Helikopter, helikopter. Šta nema ko treba. Já jdu k penis. Stoldo, můžu si jít opravit auto? Ty máš to bez těch dveří, že jo? Jo. Zasahově, já mám taky bez dveří. Tam budou takové ještě kdo vysíláč, potřebuji tam taky ok. Něco. Ok. Kdo mi dal tu sekru? Jeď. Nikdo. Jeď. Dobrý den, pane Vasselbauer. Jak se máte? Dobrý den, proč mi tancujete, jak debil? Čekal jsem, než přijete, vy? Jo, a vy jste mě čekal. Tak já vezpou výjezdy, ale za chvilku je už to ten. Tamto, no. Echo 2 jede do Benis z důvodu závady na autě. 10.23 Benis. Pár 17 jedu se za Echo 2 go. Jedem, jako gangstři, nějakou... Fýzlou si rozhádal, být gangstrom, to je paráda. Auto. Jedem. Ježiš. Ježiš. Jako uhni. Echo 15 a Echo 2, prosím, uhněte. Rozhradu, že jo? První se vyjíždí. Echo 1, co jsi tam dělat ty píčoviny? Na vysílačku se tam prostě nemluví. Jaký jiný ne? Můžu se zeptat, proč s vámi jede Fair jednotka? Já nevím, on nastoupil. On mě tady chtěl? Já jsem vás nechtěl, vy jste hnus. Nechte odvíc zpátky. A já potřebuji opravit auto. Potom. Já jsem to kontroloval závrhem. Vemte si sanitku a jedem do Benis. Kam jedeme? Do Benis. Jo. Jen tak, opravit auto. Mohl bych taky to takovýho dopředu, jako mají tady oni.
na toho Dodge. Mně se tady líbí stát. Bude tady stát spolu. Tohoto, na čem stojím, tak jste i na Dodge, tamhle. Ne. Jak to víte? No, vím. To, no tak já to je to jistě. Já bych zkusil tady, tady s tím pak víc celý sbor MS, aby jsme se dopili dopředu, já bych to rozdělal s Kajan Vistar jako poslední. Jo. Jo. Echo 14, utopil jsem si sanitku. 15, taky vylovte. Echo na, to bude pěkná pokuta teda. Echo 14 na Echo 1. Viděl jsem zase špatně, spadl jsem a utopil jsem tu sanitku. Já za to pardon nemůžu. Prosím vás, a to se mi zdal, nebo tady fakt proletěl nějaký auto? Přes tedy. Já jsem proletěl. Mně se, taky zdal, kdyby tady měl na těl, ale to se mi asi nezdal. Já se tam zdal. Jedna, jsem tu a kde ta sanitka, kolega už má zástavu. Echo, 14, sanitka spadla do vody a utopila se. Čalier, to si prde. Echo 14, utopila se mi další sanitka. Echo 15, na Echo 14, naučte se řídit. Echo 14 na Echo 15. Já nevím, jestli, jak já vám to pak vysvětlím. Fire 17-10-9. Echo 15, potřebujeme rychle fire truck. Fire 17-10-9, co se stalo? Pane, potřebuji... Přijel bláznivý místní a plnou rychlostí to narval do helikoptéry, vedle které stál šváb a šváb se trošku umírá. Děkuji. Pane, Echo 15 na fire 17. Fire 17, jen. 15, můžete to zrychlit, prosím. Fire 17, jak nejrychleji to půjde. 10-4, děkuju. Můžete to zrychlit, prosím. Můžete to zrychlit, prosím. Můžete to zrychlit, prosím. Nás na Echo, na Fire 17. Fire 17, hasím helikopteru, počkejte. Echo 15, je pravda, že helikoptera vybuchla. Fire 17, momentálně jsem 10-6, vydržte. Tady. Kolego, zdalte se od mého vozidla. Vy idiot! Vy idioté, co je šukáte auto? Já tam mluvím v hlající kapelnu. Jo. Tamhle, hlídící kapalinu. Pane Stolda, hasič nám šukal auto. Jo. Já opravoval. Fuj, bude to nakazený, ty uvole, fufu pojedeš, pověd. Echo jedna nejlepší, všichni dojďte pro kanistr. Nebo vám plně zajede Wasserbauer. Echo 15, mám když tak plný kufr kanistrů. 24. Kolego? No? To jste nějaký dealer, že máte tolik kanistrů v autě? No, já to mám v každém autě. Vy jste nějak zavrhovali, jestli nám z Ruska nemáte nějaký plynovej den. Já se jako bojím, že po mně půjde americká vláda, protože u sebe mám spoustu ropy, jakoby. Jo, chápu, tak to abych vás předal policii! Pane 17, poslal bych tady To bolí, ach ne, mám pepíčko. Počkejte, já zavolám americkou vládu, počkejte. Ne, musím utéct. Pěkně stánu.
Pojďte sem. Počkejte, já mi zavolám. Par 17 vyžaduje tady co nejvíce hodí, jako ale své jde tady kolega tady má kanistry, jste prosím, co je říkat za pět, jo. Echo 15 na Fire 17, prosím nevalejte na mě policajty kvůli tomu, že u sebe mám benzín. Utíkejte, utíkejte. Pan Šváb taky běží a nefláká se. 19. Fire 17, proč se ráda běžíte taky? Protože jsem línej. 4, musel jsem poskytnout první pomoc ptákovi, který tady spadnul. Proto jsem tak pozadu. Dobrý, já budu první! Tak nějak podkopnout. To je materiál! No dobrý, pane Flash. Ano, pane Vasobau. Jak jste mi to řekl? To se mi nelíbí. On řekl pan Vašak. Vaserbau. Pan Vasebauer. No tak. Takže. 10-8. Ve službě. Tak, no. Flash. Pane já. Karel. Tak, pojď se mnou do křoví. No, jdeme. Pane slalom. Hezky. Já. Popoj. To je tak, když máte debil. Ty vole. Sachaj, tady mají tady. Všichni se schovat za sanitku, všichni přeživší, ať už ho oživit ostatní. Pane sedmáčko, schovejte se. Pane sedmáčko, to bys tam zabil. Pane sedmáčko na ekonomiku. Ještě tady je. Končuje se tady už více, můžuje na stanici. 10-4. Jinak vám posílám pusu. Echo 14 posílám jakoby taky.